Dělá ten Elčo, a proč jsi nedechala zelený nechty? No. To vůbec neladí. To bude ladit potom. Anka. Ahoj. Tak se zvedni a dej pusu. Tak to je fajn. Já to teď budu nosit pořád. Takový vycházkový úmek na léto, to je si. A mě Hudy sebou nabízel KDčko, že má ještě. Co si to nepamatuješ? Plný, no. A proč to nekal? Mohli jsme se najít. KDčko bylo nejlepší konzerva, jakou jsem kdy v životě jedl. Byla takový dlamaneska. Loni byl dobrý Flagler, když přišel v tom Santa Clausovi. Tak to jsem teď spadla. Kamele, ty nevíš, že na lidi se nemíří. To nevadí, tomu hned Přesně teďka vidím. s tou čínskou hračkou mě to hned taky mi to. Teďka vidím. Tak dělá vždycky ten kotrmán. Když je tam dvakrát. Tak já už to teď taky mám, tak ale... Jirko, hlava, helma dobrá, hlava velká. On by přišel určitě. Tady sedí Vlasta, víš? Hele, Alexa, seď? Kamele, já si furt myslím, že to je docela nebezpečné. Já ji nemám když máš ty já ji nemám broky, vole, v Až kapse. tam dám broka, zapomenu na to. Ať to bude nebezpečné. Jen nechal mu na hlavě, podívej se na mě. Já by... Mě zajímalo, kdo se s tím dělá. Víš, našívat tam ty hádříky. Martina. To automat. Ne, běžně kdo se s tím takhle. Jo. No, a Vladka ho poznala hnedka. Ale tak jak se z Benáčky nikdy nebavil. Pohov! Pozor! Jeden, pozor! To jako to máme postavit. Záju! Dal bych to ještě. Za chvilku přijde chemický poplach. Ale ještě předtím prověříme vaše teoretické znalosti. To je důležité. My jsme dobytkové! Máš reč. Najdejme pytání. Šemoník a Reichelt si vyberou svoje družstva. Jedno. A ty transportérů se vejde 20 až 25 záležitostí. Samopaluza 24 má kadenci. Někdy ještě mnohem rychlejší. Takže to víte, ale jakkoliv byste to nevěděli. A tam je aspoň jeden bod. Tak ty vole, a teď bych se mohl zastřelit v tom vlastní. Tady máme chemický poplach. To není žádná legrace. Takže, kapitán, vysvětlím vám pravidla a je na vás, jak se to budete řídit. Jiříku. Vás to trošku zastaví, my neslyšíme tvoji ženu. Ale ještě tam byla už. Takže, je zde pláštěnka, kterou si všichni postupně oblečeme. Takže první z družstva, kterého si zvolí kapitán, obleče si pláštěnku. Jenom jeden, První z toho družstva. Nasadí si masku, nasadí si na ruce sáčky, upevní gumičkama. Veme si ochranné brýle, protože chemický poplach není legrace. A tam odsud, tam odsud, dojde sem, tady, sáčka, rukou, protože chemický poplach není legrace. Postaví komínek, veme 2 tenisáky, tady odsud
do pytle. Dokud se nestrefí, může pomáhat družstvu a podávat tenisáky, ale musí se trefit. Vrací se na stanoviště a předává ochranný oděv dalšímu členovi. Já si volím. Takže omluvte si pravidla, dám vám minutu a jedem. Já mám tady jasný kandidáta. No!